Dobrý den, vítám vás u dalšího videa věnované deskové hře Go. Dneska bychom opustili boj a budeme se spíš věnovat tomu, jak hrát efektivně, jakým způsobem vůbec klást kameny na Go desku. A schválně jsem si připravil velký gobán 19x19, na kterém se hraje obvykle, protože na něm právě ty věci, které vám budu vysvětlovat, fungují. Na malých deskách to může být jinak. Pojďme nejdříve, vám ukážu nějaký typ partie. Takže černý zahraje třeba tady. Bílý si zahraje do protilehlého rohu. Černý hraje třeba tady. Bílý si zahraje takto, černý hraje takto, bílý hraje třeba takto, černý hraje takto, bílý hraje takovýmhle způsobem, černý hraje takhle, bílý si zahraje třeba sem a černý hraje sem. Tak. Teďka, když se podíváme na to, co se na desce stalo, tak vidíme, že zatím nějaký náznak území má zcela jistě černý. Můžeme ještě pokračovat, jakým způsobem, když už jsme začali. Tak. A třeba sem. Takto. Většinou, když něco takového položím před začátečníky na desku a zeptám se jich, kdo si myslí, že je na tom líp, tak většina řekne, že je na tom líp bílý. Protože má své kameny po celé desce a je teda pravda, že v téhle chvíli jediné opravdu pevné vybudované území má černý. Ale tohleto území je docela malé, má asi 1, 2, 3 krát 15 bodů, ale zatím nedal na zbytek desky ani kámen, kdežto bílý si připravil nějaké pozice, které sice nejsou jako území, teď momentálně nemá bílý žádné body, ale má obrovskou šanci z toho ty body vytvořit. On sice nemá kameny u sebe, že by byly pevně spojené, nicméně v některé formace jsou takové, že se vůbec nemusí bát, kdyby třeba černý chtěl tady tuhletu formaci nějakým způsobem napadnout, třeba aby se pokusili nějak brutálně odříznout nebo něco, tak může zkusit třeba něco takového. Pardon. Takže ještě bílý si dokonce může zahrát někam, takže dáme bílému třeba tento tah. Tak. A nyní třeba by černý chtěl vyzkoušet napadnout tohleto území. Takže teď je otázka kam. Když zahraje tady, tak se může dostat do silného útoku. Takže dejme tomu, že něco takového vyzkouší. A bílý ho okamžitě začne drtit a černý opravdu to nemá jednoduché. Ty jeho dva kameny jsou na tom velmi špatně. Ještě se vrátím zpátky. Když zase černý se pokusí třeba takhle nějak rozdělit ty bílé kameny, tak bílý jednoduše se takovýmhle způsobem prostě může to zahrát i jinak, ale každopádně tam chci jenom naznačit, že ze začátku stačí to území jenom vyznačovat určitými takovými skoky. Které skoky jsou jak výhodné, o tom si třeba povíme příště. Nicméně první věc, kterou jsem chtěl, abyste si uvědomili, je ten, že nemá smysl hrát na začátku partie jenom v jedné části desky a hned se snažit o pevně vybudované nějaké území, protože zpočátku ta hra spíš vypadá tak, vrátím se zpátky, někdo popsal Go Party jako boj o neobydlený ostrov.
znamená, přijde tam nějaký kolonizátor a ten tady vytyčí kolik. A přijede někdo další a ten se třeba snaží vzít nějaké jiné území. A stačí opravdu něco takového a pokud nikde není žádný nepřítel, tak vlastně už se nemusíte o ty kameny nějakým způsobem starat. Ale když dojde k tomu, že se objeví nepřítel, tak okamžitě povoláte. Pardon, zase stejná chyba, takže zahraju třeba tady. Ale kdykoliv se objeví nepřítel a pokusí se nějakým způsobem vás napadnout, tak začnete tu pozici posilovat, začnete bojovat, bránit se a využijete toho, že máte někde více kamenů než soupeř a máte je třeba v lepším tvaru a potom ho můžete zlikvidovat. Protože v tomto případě prostě bílý zahrál něco, co si nemůže dovolit a černý ho za to potrestá kdykoliv bude chtít. Třeba takovýmto způsobem. Tak. Samozřejmě jedna ze zbraní, jak kameny spolu bojují, není jenom to, že se třeba zajímají, ale například velká zbraň je ta, když vy rozšiřujete třeba nějaké svoje území nějakým způsobem a tušíte, kam by se chtěl třeba zahrát soupeř. Třeba existuje takové, tomu se říká krabicové mojo, že formace kamenů, kdyby tady vytvořil černý určitou zeď, tak může v téhle části hodně získat. To znamená, že bílý, pokud o tom něco ví, tak zahraje do té oblasti první sám a teďka už černý na tento bod zahrát nemůže a musí tu svoji nějakou strategii změnit, kam může zahrát. Jenom samotný prostý fakt, že prostě zahrajete kámen a donutíte třeba soupeře skočit o něco méně, než by chtěl, to znamená naznačí si menší síť, tak už to samotné může pro vás znamenat velkou výhodu, pokud něco takového uděláte první. Jo? Tak. Teďka bych se chtěl věnovat tomu, na jaké linii hrát. K úplnému kraji desky se říká první linie, to znamená, když položím tady kámen, pokládám kámen takzvaně na první linku. Asi tušíte, že na začátku partie patrně není dobré pokládat ten kámen na kraj desky. Je to minimálně z toho důvodu, že na kraji desky má kámen jenom 3 svobody, takže ho může soupeř dříve zajmout. Ale jenom to samotné není ten správný důvod. Další věc je ta, že co chcete z takového kamene dělat. Tady tenhle ten kámen vlastně nevytvoří žádné body. Když naopak zahrajete kámen třeba na druhou linku, to znamená, tady to je jako druhá linie, tak už můžete takhle pomocí takovéto sítě udělat nějaké body, které právě získáváte v potom byste to uzavřeli třeba takovýmto nějakým způsobem a máte tady bodíky. Každopádně hrát na druhou linku taky se úplně nedoporučuje, takže se ukazuje, že pokud chcete stavět území, tak má smysl hrát spíše na třetí linku. Bavíme se o začátku partie. To znamená třetí linie, třeba nějaký takovýto skok, případně takovýto skok. Tady už si vytváříte relativně pevné základy pro to, abyste získali nějaké body. A samozřejmě
říkáte si, proč to nezahrát rovnou na čtvrtou linku a být o něco výše. A je jasný, že pokud vezmeme tuto oblast a tuto oblast, tak opticky je větší. To znamená, že i vlastně hrát na čtvrtou, případně pátou linku se dá, ale je tam jedna nevýhoda. Pokud bude hrát soupeř, tak takovéto území, které už je dále od okraje, tak se hůř brání. Soupeř může zahrát třeba něco takového. A teďka vy ho nějakým způsobem můžete třeba zavřít, ale má daleko víc možností, jak by vám tady udělal invazi a nějakým způsobem tam třeba přežil, i kdybyste ho zavřeli. Takže ono líp se brání, pevnější je to území, které je přece jenom v kontaktu s krajem desky, protože když byste zahrál tady, tak opravdu těch bodů na přežití tolik není a černý může se pustit do lepšího útoku nějakým způsobem. Tak tomuhle se víc plně věnovat nebudeme. A ještě jsem vám chtěl ukázat nějaké základní věci týkající se výhodnosti dělání území. Tak nejdříve občas jsem četl v literatuře, že by člověk měl se snažit udělat území velké jako krabice, nebo území připomínající tvarem krabici. Úplně jsem tomu nerozuměl, ale zkuste se podívat na tenhle ten příklad. Tady všechny tyhle ty území A, B, C a D jsou tvořené stejným počtem kamenů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14 kamenů. V případě A i B je stejný počet bodů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bodíků. Ale když stejný počet kamenů jakoby zvedneme, uděláme z toho trošku jako vyšší, i když to nebude tak do rozplyzlé, do široka, tak najednou těch bodů bude více. Už to nebude 10, ale je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, krát 2 je 16, 16 bodů. Což je o dost velký rozdíl. A samozřejmě 6 bodů rozdílu, když používáte stejný počet kamenů, může znamenat přece jenom výhru. To znamená, mohli byste si zapamatovat, že je výhodné dělat ne jakoby dlouhé tvary, ale spíše se snažit dělat ty tvary takové jako připomínající čtverec. V tomto případě ten efekt toho čtverce úplně nesedí, protože my tady, když z toho dělám čtverec, tak už nevyužívám tolik, tady využívám vlastně hranici gobanu a ta je tady delší než v tomto případě, takže zde ta úspora taková není, ale každopádně i Cčko, i Dčko vytváří stejný počet bodů a je to řádově víc než třeba to Ačko nebo Bčko. To Bčko sice není úplně rozplyzlé, není to jako po jedné lince území. Máte tady jakoby dvě řady území, ale v tomto případě je vidět ten efekt, že je málo využitá přirozená hranice gobanu, takže vlastně ten efekt získání těch bodů je menší. A ještě jednu věc jsem vám chtěl ukázat, než tenhle ten jednoduchý ho skončíme. A to je tento. Když se na to podíváte, tak úplně opticky na první pohled vidíte, že bílý má více bodů. Tady v tomto případě má černý dvě skupiny a ty skupiny mají 9 a 9 bodů. Tady má bílý jednu skupinu a ta skupina má 3 krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30 bodů. Takže 30 bodů má bílý proti 18 bodům černého. A největší for je v tom, že zase je to vytvořeno stejným počtem kamenů. To znamená, černý si tvořil dvě území a bílý mezi tím stačil se stejným počtem kamenů vytvořit území násobně vyšší. Tady je 9, 9 je 18 a tady je 30 bodů v jednom území. To znamená skoro dvakrát tolik.
Takže proto se vyplatí nepodceňovat využívání jedné jakoby velké skupiny a spíš, než se snažit tvořit malé, izolované skupinky, tak snažit se svoje, aby svoje body vytvářely velkou skupinu a tím můžete získat násobně více bodů než soupeř. To by asi nyní stačilo a příště si povíme něco zase o boji o semeaj. Mějte se hezky.